jak se nemoc léčí. Chronická lymfocytární leukemie se neléčí ani zdaleka u všech nemocných. Podle naší analýzy až 50% nemocných s chronickou lymfocytární leukemií léčbu nevyžaduje. Je to proto, že ta nemoc je neohrožuje. Zmnožení bílých krvinek u chronické lymfocytární leukemie nemusí být provázeno nějakými závažnými komplikacemi. A pokud k těm komplikacím nedochází, léčba není potřeba. Lidé jsou jenom pravidelně sledováni, je jim kontrolován krevní obraz a velikost uzlin. Léčba je nutná u těch nemocných, kteří mají příznaky z onemocnění. Hodně se potí, hubnou, mají zvětšené, výrazně zvětšené uzliny, a nebo dochází k úbytku zdravých krvinek, červených krvinek, krevních destiček nebo zdravých bílých krvinek. Léčba chronické lymfocytární leukemie odstraňuje příznaky onemocnění, zmenšuje počty bílých krvinek, ale nedokáže, ta standardní léčba nedokáže odstranit všechny nádorové buňky z těla. Navíc léčba může mít řadu nežádoucích účinků, které také jsou důvodem spolu s tím, že neodstraníme všechny ty nádorové buňky toho, že léčbu opravdu podáváme jenom nemocným, kteří mají příznaky onemocnění. Ti, kteří příznaky nemají, léčbu nevyžadují, tak pro ně je daleko výhodnější být jenom sledován a chodit na kontroly, aniž by bylo nějaké riziko, že jejich leukemie jim život zkomplikuje.